Mám na vás jednu zásadní otázku. Víte, co je swap? Ne. Nevíme. Swap? Já jsem to slyšel, ale máme swap. Swap. Nevím, co to je. Ne, bohužel nevím. To nevím. Já na tuhle techniku nejsem. Taky nevím. Ne. Svévolné opuštění posádky. No, vím, ano. Swap to je hlavně výměna věcí, ale v našem podání to taky bývá společenská událost, při který lidi si můžou posedět, popít kávu, popovídat si, no a během toho jednak protřídit věci, které mají doma, přinést je na swap, ale zároveň vybrat si ty, který by se jim líbily a ty si ze swapu odníst. Takže ať už jsou to knížky, vybavení do domácnosti, oblečení nebo cokoliv jiného, na swapu to najdete a na swap to taky můžete přinést. Tak teď už to víte. A pokud chcete swap zažít na vlastní kůži, přijďte 13. dubna od 12 hodin sem do prostor Církve bratrské.